Hezký den, dámy a pánové. Mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je to můj kolega Jan Kopřeva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. Evropská kryptoměnová burza EtherBase minulý týden odhalila skutečnost, že její síť byla narušena neznámou skupinou hackerů, kteří ukradli kryptoměnu v hodnotě 5,4 milionů dolarů. EtherBase se sídlem v Bratislavě na Slovensku zahájila svoji činnost už v roce 2019 a je to platforma pro výměnu kryptoměn, která se zaměřuje hlavně na integraci kryptotu SEPA a nebo třeba na podporu multiasset. Ten útok samotný se odehrál. V pondělí večer, kdy se škodlivým aktérům podařilo napadnout šest peněženek, takzvaných hot wallets, EtherBase obsahující Bitcoin, Ethereum, XRP, Tezos, Algorand a a z nich převedli finanční prostředky do svých peněženek zpravovaných na šesti konkurenčních kryptoburzách. Informoval o tom samotný Etherbase v úterý prostřednictvím Telegramu. Vzhledem k tomu, že vyšetřování toho incidentu stále probíhá, tak k němu Etherbase odmítl sdělit další podrobnosti a akorát dodal, že datum opětovného otevření platformy e, oznámí co nejdříve. Jelikož momentálně Etherbase kvůli tomuto incidentu v maintenance režimu odlehčíme trošku zprávou z Nizozemska. Tamní časopis v Nederland v minulém týdnu totiž informoval, že v roce 2016 prohledali tři etičtí hekři, známí pouze jako Edwin, Matejs a Viktor, databázy zahešovaných hesel, která před několika lety unikla ze sociální sítě LinkedIn. V té databázi našli heslo, které bylo samozřejmě zahešované a patřilo e-mailu donaldtrump.com s využitím programu John the Ripper Matis získal heslo, které bylo asociované k tomu e-mailu z haše za méně než sekundu. A to heslo You're Fired. You're Fired je hláška, kterou Donald Trump používal v americké reality show The Apprentice. Když už se jim tedy podařilo získat heslo asociované k té e-mailové adrese, tak se pokusili zjistit, zda by bylo možné jim odemknout ten twitterový účet Donalda Trumpa. No a když se podařilo zadat jako verifikaci v Twitteru účtu Donalda Trumpa, past správnou e-mailovou adresu, která je potřeba k ověření přihlášení, která byla tedy samozřejmě Twitter zavináč donaldjtrump.com. Byl jim naštěstí přístup k účtu zablokován. Ale jenom proto, že si Twitter všiml, že se snaží přihlásit z Evropy a Donald Trump se mezi tím sám přihlásil z New Yorku. Tohle celé tedy znamenalo, že Donald Trump si od roku 2013, kdy došlo k tomu uniku hesel, ze kterého etičtí hekři čerpali, nezměnil heslo. Ale rozhodně není ve volbě málo bezpečných hesel sám. Mark Zuckerberg použil heslo Dada Dá ke svým několika účtům pro sociální média, které se hekrům podařilo exploitovat v roce 2016. Doporučujeme tedy používat trošku bezpečnější hesla než tyto celebrity, anebo používat Manager. Navážeme jednou technickou pozitivní zajímavostí. V rámci Windows 10 Preview Buildu 2211 publikoval Microsoft i v rámci Subsystem for Linux 2 možnost nativně mountovat Další partyšny, které používají Linuxové souborové systémy, například X4. Znamená to, že v momentě, kdy člověk používá například DualBoot systém a má tam jak Windows, tak Linux, dokáže v momentě, kdy má nainstalovaný tenhle ten build a v budoucnu, když bude mít updateované Windows 10, nativně připojit i tu partitionu, v které je instalovaný Linux a interagovat s ní, čili nahrávat do ní soubory, případně soubory z ní stahovat. Mountování té partičny se dá udělat v rámci toho výše zmíněného buildu v celku jednoduše pomocí Windows Subsystem for Linux 2 pomocí příkazů VSL Mount. Tedy něco, co do budoucna mnoha z nás rozhodně ustadní život. Ta druhá technická zpráva, u níž se dnes zastavíme, je o poznání méně pozitivní. V minulém týdnu publikovalo Palo Alto sérii zranitelností ve svých firewallech, respektive v operačním systému PAN-OS. Zranitelnost, která je pro nás asi nejpodstatnější, je zranitelnost z CVE 2020-2040. Jedná se o remote code execution, kterou může zneužít neautentizovaný vzdálený útočník v momentě, kdy je na tom firewallu aktivovaný captive portál nebo v momentě, kdy je používaná vícefaktorová autentizace. V takovém případě stačí, aby útočník zaslal speciálně formátovaný požadavek na firewall a následně dojde ke spuštění útočníkem definovaného kódu s oprávněními administrátora růta v rámci toho systému, což je rozhodně extrémně velký problém. Zranitelnost se týká všech aktuálně podporovaných verzí PAN OS s výjimkou verze 10. Pro všechny ty zranitelné verze jsou již k dispozici záplaty. Pro zajímavost, dle dat ze služby Šodan z dnešního rána, celosvětově je k internetu připojených a z internetu dostupných okolo 40 tisíc zařízení, která by potenciálně mohla být zranitelná, neříkám, že jsou, v České republice je takových zařízení okolo 60. Lze jenom těžko odhadovat, kolik z nich zranitelných skutečně bude, ale na základě ohlašovaných verzí, které byly k dispozici na službě Šodan, to vypadalo, že přibližně polovina z nich ještě updateovaná není. Touhletou lehce nepříjemnou zprávou se s vámi pro dnešek rozloučíme, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou.